jste v podstatě jakoby nejlepší v tom, že tady je prostě největší podpora všech lidí. Na druhou stranu, my mezi těma jízdama se pomalu nezastavíme, protože furt někde nějaká akce, jdeme na svah, jdeme sem, jdeme tam, k nám dostanu. Takže v podstatě to naše vytížení na to, aby jsme se mohli kvalitně připravit na závod, je o malinko menší než na běžný závod. Konečně jsme zase po roce v Mostě. Každý říká mistr, mistr. Já to tak nevidím, protože opravdu máme před sebou ještě 16 závodů. Nám to má rozjetý fakt úplně skvěle. Do Maďarska jsme jeli ztratit nějaký body, protože jsme viděli, že nám to tam fungovat nebude. Ve finále z toho byl úžasný víkend, kdy v podstatě ten náskok, který má, ještě zvýšil. A teď by měly přijít okruhy, které nám jako vyhovujou. Takže já pevně doufám a věřím, že ten titul klapne. Když bude takový náskok před Charamou, tak se můžeme radovat. První jízda hned stupně vítězu. Na startu byla trošku prekérní situace, protože jsem začal brzdit, mi úplně zasl motor. Musel jsem ho vlastně znova přes spojku a přes brzdu nahodit, takže jsem tam dost dobruslil. Norby zůstal přede mnou, když jsme spolu bojovali 2-3 zatáčky, ale pak jsem se snažil ho zpátky předjet a myslím si, že za 2 nebo za 3 kola jsem se dostal krásně před něho, před Matadorem. A pak už jsem se snažil stahovat Jochena, ale nestačilo to, takže pěkné druhé místo. Závod jsem si pěkně zazávodil, hned od startu jsem tam proklíčkoval trošku nějakou havárku, pak s Davidem jsme se pěkně tam vyvezli, že jsme opravdu toho využili, že jsme tým. Bohužel asi 2 kola před cílem jsme předjížděli nějaké Volvo okolo a ten mě dost brzdil, že asi 3 vteřiny jsem měl najednou to kolo pomaleji a to možná v součtu na konci chybilo, abych byl na tom 3. místě. První den v Mostě já jsem čekal možná třeba bedna, že by třeba po tom Maďarsku, kdy jsem se namasal. Nicméně udělali jsme skvělý body, jak pro tým, tak Adam, takže zatím myslím si úspěšný den. Dnešní hlavní závod nedělní úplně dopadl nejlíp, jak mohl. Albacete mi trochu pomohl, ještě když jsme jeli rovně, to mě pošťouchlo o půl auta dopředu a pak už jsem projel šikanou na prvním místě a hlídal jsem si nějaký rozestup. Hlavně jsem si hlídal jenom teploty auta, aby se nic nepokazilo a snažil jsem se dojet do cíle. Krásné první místo, mám z toho velkou radost. To nejhorší asi přišlo v posledním kole, kdy zase v půlce okruhu mi prasknul toto už přední. Prostě s tím se normálně nedojíždí, ale jelikož to bylo v posledním kole, tak jsem to risknul. Poslední zatáčku jsem musel totálně prodat, kdy všichni prostě mě pomalu předjeli venkem. Vyšlo to, takže teďka auto tady stojí odstavený, bez brzd. A je z toho 2. místo, takže z toho zase mám radost. Poslední závod byl trošku složitější, ale nemělo cenu riskovat. Dal jsem si spokojeně na 7. místě, ale aspoň jsem mohl sledovat Davida, který se vepředu rval o to 2. místo a urval to pěkně, takže si myslím, že můžeme odjíždět oba dva spokojení. Tak samozřejmě Most je takový náš vrchol sezóny, takže jsme se měli s velkým očekáváním toho, aby se podařil výsledek, aby jsme český fanoušky navnadili a dali jim to, co chtějí. Adam upevnil vedení v jednotlivcích, nasbírali jsme spoustu pohárů. Díky Davidovi jsme upevnili i vedení v týmech, takže je obrovská spokojenost.